Sushi. Krása. Krása. Tady byste potřebovali F, spodek F, kdyby se nám malinko namáčkl hore. Přitulte se. No, to je ono. Pojďte, jak to vidíš. Fantazie. Tak a teď třeba, když se otočíte všichni na nás, směrem sem dopředu a uděláte nějaký mávavý pohyb. No, ale takový živější. Víc, víc, víc. Ahoj! Jo, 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 jo. Ještě máte vydržet. Asi vydržet i mávat. Mávejte, stále mávejte. My letíme nahoru ještě, počkejte. To můžeme takhle nahoru? Kde se střelí nás nějaká stíhačka? Dobře. Letíme, letíme. Hey!